Vítejte u dnešního videa. Mezi hlavními důvody, proč cestovat do Austrálie, je divoká neprobádaná příroda, nekonečná pobřeží či moderní města. Ovšem, Austrálie je také domovem těch nejjedovatějších a nejnebezpečnějších živočichů na světě a setkat se s nimi můžete poměrně snadno. Pojďme se tedy v dnešním videu trochu postrašit a podívat se na 5 nejnebezpečnějších zvířat Austrálie. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Krokodýl mořský. Když uvidíte v Austrálii u vody tuto ceduli, rozhodně byste ji měli brát vážně a zbystřit. Krokodýly mořští se vyskytují nejenom v mořích a oceánech, ale příležitostně zavítají také do řek a jezer na severním pobřeží Austrálie. Jedná se o největší a nejmohutnější plazy na světě, kteří jsou navíc poměrně agresivní. Mají tak silný stisk čelistí, že dokáží pohodlně rozkousnout i gazelí lebku a každoročně je v Austrálii zaznamenáno až 10 útoků na člověka. Oběťmi jsou nejčastěji lidé, kteří usnou na břehu řeky Mary River, kde se těchto krokodýlů vyskytuje nejvíce. Nejhorší pak je, že takovému dvoutunovému kolosu se jen těžko ubráníte, takže byste se rozhodně měli snažit zamezit jakémukoli kontaktu. Čtvrté místo. Sklípkanec jedovatý. Sklípkanec jedovatý je jeden z nejjedovatějších pavouků světa a zřejmě nejnebezpečnější pavouk Austrálie. Samci, kteří mají mimochodem 4x až 6x silnější jed než samice, se navíc rádi zatoulají i do městských oblastí a chovají se dost agresivně. Člověka můžou bez problémů i zabít. Totiž krátce po kousnutí se dostaví nepředstavitelné bolesti, následují problémy s dýcháním, polikáním, zmatenost, křeče, nebolnosti i zvracení a také se nebezpečně zvýší tlak. Pokud člověk dostane vysokou dávku jedu, může zemřít už během několika hodin. Naštěstí ale účinný protijed se povedlo v Melbourne vyvinout už v roce 1981 a od té doby, přestože sklípkanec kousne okolo 35 lidí ročně, k žádnému úmrtí nedošlo. Třetí místo. Tajpan menší. Austrálie je jedinou zemí na světě, kde je více druhů jedovatých hadů než těch nejedovatých. A třeba takový tajpan menší, zvaný též tajpan útočný, je označován za toho vůbec nejjedovatějšího hada na světě. Jediné jeho uštknutí může teoreticky usmrtit až 100 dospělých lidí či několik set tisíc myší, a to do jedné hodiny od uštknutí. Jedinou dobrou zprávou však je, že tajpan menší je velice plachý a žije v těch nejodlehlejších částech Austrálie. Takže prakticky obyčejný turista nemá moc šanci na něj narazit. Od doby, co existuje protijed, nebylo zaznamenáno žádné úmrtí po uštknutí tajpanem menším. Většina lidí, která byla pokousána, ale přežila, byli vědci, herpetologové a pracovníci odchytových stanic. Druhé místo. Včely. Pokud si myslíte, že včely jsou na celém světě stejné, tak jste na omylu. Sice evropské včely medonosné se v Austrálii chovají v úlech podobně jako u nás a produkují vynikající med různých chutí, barev a kvality. Avšak mimo to zde žije dalších 1600 druhů domorodých divokých včel, jenž jsou pro člověka poměrně nebezpečné, protože jejich jed obsahuje velké množství alergenů. Tím se stávají druhým nejjedovatějším obyvatelem Austrálie hned po hadech. Jejich žihadla mají na svědomí každý rok více úmrtí než žraloci, hadi či pavouci. Proto je na včely třeba dávat pozor a pokud jste ke zvýšeným alergickým reakcím na žihadla náchylní, je třeba být na pozoru. Jakmile ucítíte, že se vám po včelím píchnutí začíná špatně dýchat, zůstaňte v klidu a urychleně vyhledejte odbornou pomoc. První místo. Čtyřhranka smrtelná. Čtyřhranka smrtelná je pravděpodobně tím nejnebezpečnějším australským živočichem, žijícím v tropických australských vodách, mimo jiné i v oblasti Velkého bariérového útesu. Jedná se tedy o medúzu, jejíž hlava má průměr 25 cm a téměř neviditelná chapadla s milionem žahavých buněk, dosahují délky až 3 metrů. Pouhým dotekem se do lidského těla okamžitě dostane tak velké množství jedu, že je schopné způsobit smrt do 2 minut a přivodit prudkou bolest.
Často tato chapadla způsobují i otoky a šok, následkem kterého může člověk utonout. Udává se, že žádné jiné zvíře nezastaví lidské srdce tak rychle, jako právě tyto medúzy. Proto věnujte varování o jejich přítomnosti, zejména na severních plážích, dostatek pozornosti. Dobrou prevencí je pak například obyčejný protižahavý oblek. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.